si dá to číslo. Koukni se ještě blíž. Můj život právě skončil. Je to oficiálně, můj život právě skončil. A Přidou proč? soustrast. Hej, a proč? Nemáš zároč. No pouze Pohreb mi platit lapka. Pusej, No, Co jo, ty? no. kolik je? Mně je 14. 18 je. No, mě je 20, no. A kolik je to bude tlapet? 20. On má 16 rokov. 20, hele. 20? No. A tobě, Niko, nebo jak se jmenuješ? Niko. Ponísek. Ne, kámo, Ne, to je druhý poník. Unicorn. Mně je 19, já jsem starší, hej, starší. Mladší od nich. unicorn? No, já jsem od nich mladší o 1 rok. Však Brian 19. Takže já tu jsem nejmladší, protože mě je 7. Do pytle. Do soby ne? Ano? Ukážeš ještě svaly? Do pytle. Jda prdele. Mě to přestává bavit. Hej, dá se ne? Dá se ne? Do soby ne? Do soby. Udělej Ej, klid. já nevím, kdo mi to píše, že? Kdo, co, já? No. Takové Dá sa vím, dáme ti každý po 200 mega na SP, keď urobíš oné 200 klikov na kameru. Vole, No. ten pocit, když 200 mega nemáš. 200 kliků na kameru? Já mu to klidně dám. A já? A Lucy bude mať odo mňa. Hele, jestli chceš, no tak ti dám 200 mega. Webkameru? Když uděláš kliky, tak já ti dám 200 mega. A za to si Ne. budeš nejbohatší na serveru. Ne, unicorn? No, Můžeš ukázat webkameru? nie, ja nemám webku. A teď si povídáš, že to zapneš. Ne, lži. No, povídal jsi to. Však ale ja som to nevravel ani. Připojď To si jednou, dojdeš ale pro- zapni to, dělej. Ty jsi to říkal, ty jsi to říkal, ty jsi to Jak říkal. to jebe. Nehrajte sa na žolíka, akože nemusíte mať do toho stola. Já nemlátím do stolu, já mlátím do noh. Jaj, To no. tak to máš dobré nohy, no. Z titanu, či z dreva, alebo z čeho? Teď vám ukážu tohle. Co Běžte ukážeš? do, Hej, tak to běžte si vidět. někam. Tohle je moje noha. LOL, kámo. Tak teď mě asi zabil. Food fetish, ty pičo. Asi jsem umřel. Asi určite, no. Sme umreli, teda, si chcel povedať. Já umřu na základ smíchu. Koko. Podívejte, hele. Tohle je moje noha. Na čo tú kameru vypínaš a zapínaš aj tak, keď nám ukazuješ svoju Nech nohu. jí zaplou. Se s tebou líp volá. Hele, ještě to chce sundat tričko, aby ses mohl opalovat. Čeče, on by měl jet za Nikem, ten by mu to zaplatil. Jo. Čura ty pohyby, Bílý co teď klobásy. dělá. A teď vám ukážu tohle. Ablaka dabla. Ale jakže má tu kameru otočenou? Protože mám otočenou tu kameru na tom monitoru přidělenou naopak. Aha. Hej, Dasabine, Ale já to mám blbě nastavený. musíš se otočit monitorem. A nebo se otoč ty? Kouknu nohama. No. A my ti chceme vidět do ksichtu. A kdo chce vidět můj zadek? Možná tak Lucy maximálně. Aldo 4, nasrať, padám, majte sa ako. Jako chcete. Ja tu ešte radšej ostanem.
Tak jo, Nikolo. Však si mu slíbil, že tady bude s ním, když mi Na dobrou noc. No hele, a chtěl si ještě, aby tady s tebou někdo zůstal, on má ty určitě rád. Na budúce si pozrieme všetci 5 nejaký film, hej? A všetci to budeme v hovore komentovať, že aká je to kravina, hej? Hele, Zatím jich mám 5. Dobre. podívejte. Hele, já zapnu webkameru a podívejte. To jsem ale to zapnu. A blak, blak. Tlap, pozrieme si McQueena, hej? Jasné. Hele, co jsem vyčaloval? Čo? Nevidím to. To je... Wow, čo to je? Kinder vajíčko. Kinder vajíčko. Jo, přesně tak. No, A co teraz jsi to to měl nehaj. za A co hračku? jsi to měl? Ukáž. Nic. Aha. Ti to prodali z Kauflandu, ne? Ne, Sežrali čokoládu, ale teď ti to... ne, byl Alberta. No, ti tam sežrali prodavačky čokoládu, ale ti tohle. Že jo? Aha. Hele, podívejte. A co to Sabinek? Jak Dej to spát. hodil do toho monitoru. Spíš do nohubůdku. Musíš otočit ten monitor, abych tě viděl Ne, normálně. víš, co pomáhá? Jakú to má logiku? Já nevím, on si dělá jak ping-pong, vole. Já čekám, až budu pro ten display. Ten se vážně nudí. Hele, a můžu tlape? No. Proč ti to strkáš do huby? Tak ale já mám to webkameru. Zase to vypnu. Hej, kdy to zase zapneš? Za 10 sekúnd. 10, 9, 9, 8, 8, 7, 6, 6. Za 10 minut a ne sekund. 3, Dobre. 2. Hele, umíš s tím Kinder vajíčkem žonglovat? Já neumím žonglovat. Zase si To zkus. Zkus to. Skús to. No, mně už to spadlo. Hele, já jdu spáchat sebevraždu, tak ahoj. Ale už zase to zapl. Jsem tam měl ukazuje? počítat. Jdeš žonglovat? On tam leží, On tam... vole. Hej kámo, nespí. Ještě ne, ještě máš čas. Jo, ale by byla prdel, kdyby usnul opravdu. Hej, spí, nezverej se, lehni, spí. No, Hejda Sabine, ty jdeš do první třídy nebo co? do druhý. Ne, jdu do druhý. Zítra začínáš? Já to vím dopočet. A co, těšíš se? Ne. Jak to paní A učitelka dobro, bude určitě spát. ráda. Hele, nevypínejte mě z hovoru, já si dám neušit, jakože už jdu spát a jdu spát. A A nech zaplou webku. Jo. Počkaj. Žužový poníšek rovná sa Matias, hej? Jo. Oh, damn. Ja, moja ruka. Víš, že už s ním voláme hodinu. Aha. Ja s ním Já už volám mám zatiaľ 10 iba videí pol po hodiny. 10 minutách. On pospělej. Ale spí, zalez. No já taky ne, no, tlapem. Cože? Že bych se taky nedivila celkem. Komu tady pořád hučí mobil? Tlap, ja mám zatiaľ nahraný 20 minút. Já Lucy? to. Co? To od tebe slyším ten mobil nebo od Ne, někoho? to je od nás všetkých. Jo, to je moje. Oni nemají kamarády. Já. Moje taky. Jo, já nemám ani mobil. To je Vážně, dosť ty smutné, nemáš povedzme mobil. si na rovinu. Ale tak je to dobrý dítě, jestli nemám mobil, jako. Celá, on má Nokia 3310. Tohle je moje noha. Já jsem jí měl. Já taky. To je moje noha. Já ji měl někdy v první třídě. Co jsi měl? To je moje noha. Vidíte? Nokia 3300. Však ale to je lacnejšie a nemusíš ani Caterpillar kupovať. Vidíte moji Tak jo. nohu? Nerozbitný telefon. Vidíte moji nohu? Ne, Ne, nevidíme ji. Hej, nakresli si na ní smajlíka, ona bude vypadat veselý. A
teď vidíte už moji nohu? Keď si na ňu nakreslíš smajlíka, tak ju budeme vidieť. No, to je taký, když si to je nakreslíš taký, smajl- to je taký trik Skypeu. Musíš jít fixu a musíš se nakreslit. Centrofixu najlepšie. Hele, dívejte se. Centropen ten si neber, radši to potom nesmažeš vůbec. Ja o moje uši. Sorry, za to asi můžu. Máš veľmi veľa kamarátov. Musíš vypnout ten mobil, mě to štve. Nemůžu. Tak Aj nás to štve, ale ona má dobrých kamarátov, vieš? Jo, asi milion, ne? Možná víc. 2 Milion ne. Tak 10, 20, 30, 50. To hraješ málo. Do kolika umíš počítat? Umím až do miliony. Do Tak miliony. A do počítaj. nekonečna? No to taky. Jo? No tak A co je, počítaj. jaké je číslo před nekonečnem? 0. 0. Takže nekonečno je 1, jo? Počkaj, je to možné, no? Tohle je nekonečno, já vám to napíšu, kolik je nekonečno. Já vám No, to daj. napíšu. Koho by som ešte pozval do hovoru? Tlap. Já nevím, já teď někým píšu. A káva je tu, aj Geroj. Tohle je nekonečno. Geroja. On z toho udělal zase video. Já jdu pozvat Geroja. Geroj. Tady. Tohle je nekonečno, co jsem vám napsal. LOL. Já vám něco ještě píšu. Je to mega. Ponísek. Ano. Co je na tom mega? To, Jakože to je dobrý, že umíš napočítat do nekonečna. no tak to je mega. A teď vám něco píšu. Wow. Počkej, ešte keby si sa pozval Gripa, tak ako... Do soby ne? Ano, Zapneš kameru. dá to. Idem Gerojovi napísať. Podívejte se, co jsem vám napsal. Wow, Šupu, já jdu pozvat Reginalda. Držu. Reginald je tu? No, Regi teď přijde. Já jsem mu napsal. To fakt? Jo. Jaj, bože. Ale ako na Skype, hej? No? A už má sluchatka? Nevím. Tady je nějaký, ty jsi někoho připojil a jak se jmenuje? Tomáš Vojtěk. Idem hrát Minecraft. Tomáš Vojtek. Psa. Hele, mluvte a nepište do chatu. Haló, Halo? Haló? řekněte všichni, ty jak se jmenuješ, Unicorn, No? řekni třeba A. B. Víš, že trošku, ten tvůj hlas trošku zní jako Kero. Tady byl Kero, znáte ho? Ten hlas zní úplně stejně. Ako čo? Ej, a ty? Dasabi ne? No, Uděláš stojku, aby jsme tě viděli aspoň normálně a neotočeně? to já neumím ale stojku. Nevadí, Zkus, Musíš skúsiš. to zkusit. Zkus to. Jo, Zkus to, hele. Třeba si to povede. No nazdar. Čus. Čau, čau. A to je žebrakis! Žebrák. To je žebrák, no. a stačí vám to takhle, že mám tu hlavu? Hej. Môže No, byť. stačí, hele. O, to je Tumik? Takhle vám to taky stačí? Ty koko, to je Tumik, ne? Já to vypnu a počkejte. Dívejte Jo. se na to, jo?
Jste všichni na Skypeu? Jo, No, jsme. No. jasně, tak zavtí webku zase a něco předveď. Žebrak. To je Tumik? Jaj bože. To kdo řekl, že to je Tumik? Žebrak. Lucy, Co si jebe? Lucy, No. teď se nedívej na Skype, prosím, jo? Ježišmarja. No dobré, já jdem na GTAčko, radši. Taky. Já nechci na GTAčko, jdete na server Já jsem Superpasa? myslela, že se chce svlíknout. Však on chtěl, vole. Že to jdete. Kámo, to by musela být cenzura přes celý Skype. Já bych to neuměl vycenzurovat. Hele, Jaj. hele, půjdete na GTAčko na server Superpasba? Já nepoznám super pasbu, já poznám iba super pasbu. Ej, dá sami ne, ukaž ještě něco za tri... Šavírko Regi. Čus, Na Sabi ne? Jovík. Lape, To je Regie. napsal jsem Lape, GTAčku. No dobře, ukaž ještě nějaký triky. A vy To máte, Lape. já mám pořád zapnutou webkameru. Nemáš. Nemáš, máš ji vyplou. Já mám. Tady je lidi. Už to vidíte? No už vidíme. A můžu si to... Iba toto mi zabere 40 giga z rámky. Mě už to zabralo 30. Toto je moje psycho. Ty posiluješ, ne? Ale já ho mám opačně. Naopak, dole hlavou. Víš jak kokot. To mám každý tak. Ty děláš crossfit? Víte, že tady je tak hodně lidí, že mě to seká. Tebe by se i Schwarzenegger letl. Ty jsi celý sekaný tady. To znamená, Jsi celý vyskaný, vole. Aj. hele, kdo jde na super pasbu na server GTA? Já ne. Hele, tady někdo zapíná, Seamote. Čo? Moment. Tady ten, jak se jmenuje? Kámo, já zkouším zapnout webku. Jo, ale já se dívám, ale pořád nic. No, protože tam držím prst. Tak ho dej pryč. Držím tam prst. Jo, pryč. Jo, Pojď další hype, tyve. Dělej, dělej. Ukaž, jak A vypadáš. přijnej emák. Oh. Čau. Čau. Mám přizvat Tumika? Jo, jasně. hej, prísi ho, ja prízvem Tinu a budeme komplet ako. Nedávej tam tebe. Prízveme kávu, Geroja a všetko. Bez tak klásna, on to nepotvrdí. Mu to řekni a on to potvrdí hodně rychle, hele. To si nemyslím. Hele, víte o tom, že se mi cepá obrazovka? Fap. Kámo, proč třeseš s tím notebookem? Nedělej činy. Či co to máš za stroj? Hele, tak jdeme hrát na GTA na server Superpasba. Ne, budeme hrát Minecraft. A to má Kdo přiznal? No tak, to je úplná blbost. Takže GTAčko. To se mnou bude hrát GTAčko, jak mi... to vypro. Ne, je to zpátky. Je clipping, no. Pojďte mu spát. Proč ho vyplá? Môže byť. No, halo? Kurva, starý. No. Ale nevieme, Salamón, uvidíš prečo. Cože vidím? Uvidíš prečo, keď príde ten Dasabin. Jo, dobré. Prosím, proč ho vyplá? A ho nevyplá, jemu to padlo z toho webu. Tak jo, tady šlo, vole, jak to jak... Žebrak. Já mám, že to ne.
Kámo, to co to má za chipmánky? Hej, vyhoďte někoho, hej, tak Aj tak najlepšie bolo. Je to nik. Zlaté, vyhoď někoho. Já nemůžu, to je Lucy. Tak vyhoď někoho. Mě se rozbije webkamera. Mě to nechce zapnout webkameru. No protože tady je moc lidí, víš, Takže to to buď musíš zapínáš hovřit. a vypínáš, to bude tým. Ne, Si zaviroval si ju, máš trojan. Ty jsi to určitě rozbil. Asi jsi tak sexy, že už to nejde ani zapnout. počkej, já někoho zavolám. Lucy, já ti zavolám a schválně, jestli mi to tam půjde, Ne, jo? nevolaj Lucy, lebo hostuje hovor. Lucy, No, musíš vyhodit nějaký lidi, vyhozuj ty, který tady nejsou v hovoru. jo. Tak mladý může webkovat, jo, on to típnul, no ježiš. On mi volá. Vem a Já vás přiněl. pozvu, jo? Dobre. Pojď, mladý, jedem. Jo, jedem, oh. Dá Sabín? Hej Lucy, to řekni co? Tubíkovi, on přijde. Dá Hej, Sabín? já to asi fakt zajdu, já o tom přemýšlím. Dělej. To stojí za No. to. Běž za Sabín. Jirkou Tmíkem. Dá Sabín? Dá Ano. Sabín? Mrskni plnou silou, rukou, pesťou po klavese. On už to dělal. Nevadí, a dám ti cukrík. Dá ti bonbon. to. Hej, dá ti bomboník. Ale pořád mi jde, klávesa mi pořád jde. Nevadí, však ale plesni po něj. Zapni webku. Je tady moc lidí. Není, to se ti zdá. Hej, no. A To jsou jen foči, neboj. Zavolajte někdo Tumíka. Lucy už pro ně šla. No, to se fakt vyplatí toto akože. Hej, kdo hostuje tady ten hovor? Já? Tak vyhoď prostě nějaký lidi, co tady nejsou v hovoru, volať může mladý webkovat. Že oni tady jsou všichni. Aha, tak To je ten problém. Hej, tak Tum tě možná za chvilku přijde. I s Pavlem. toho dva míšek vyhoď, vole. Však to je Ale tu. on To je Tumík. možná přijde. Aha, vole. Já to vykašlám. Ale aj tak najlepšie bolo od žebra, akože chlapci, to je Tumík. Hej ty, dá se by ne? Zkus to zapnout. Třeba už ti to půjde, když tady není Tumík. No vidíš, už ti to jde. Jasný, to bude Tumíkem. Tak on, když tady byl, no tak mu to nešlo. Teď to asi vytrul. A nemaj zapnutý internet, vypni si internet a vypni si oné super farbu. A já si vyhoď počítač z okna, ty vole. Rovno, no. Môže byť. Pekná ozvena, že nevadí, vadí. Takže pošlete mi nějaký dobrý songy, vole, ať MHDčku mám to poslouchat. Podívejte, hele. Počkej, ty To se vole. není vidět. Zubík, čo Hnedka se- počúvaš za hudbu? Je musíš vypnout GTAčko, aby to bylo vidět. To je všechno poslouchám, ty vole, momentálně, vole, Blackwood a death metal to jako nebude, no. Hej, kolik je komárů tady. Jak to jde? Koho by som ešte Hej, a Shelby je furt helper nebo už je admin? Nevěřím, že je Shelby admin. Hej, dá Saby ne? Osoby, ne, vole. Když ta webka nejde. 12? Já tady zítra nejsem až do soboty. Hej, Platé, do jaký jdeš jazyka? Já, zítra do první. Já jsem si to kasadí na mě. Vlastně já Jo, jdu já jdu do školky normálně. Já jdu do s třetí. Pasadinem, já jsem jeho spolužák, chápeš? Ja idem do Tak tretej. bylo. A Bude kam, sedět a v do hlavě. jaký, a kde bydlíš? Já, na Marsu. Perci. A ja na Nepnute, na Neptune, na Neptune. Ani Neptune nebo na vyslovit to Neptune, neumí. Dobrou noc. Ne, mladý, kam jdeš? Ty vole. To v piči. Ježiš. No, po Ale no prdeli. tak. Kámo, Stejně mám 12 nahrávek, tak čus. Čekejte, dali do prota, vole, vám Ja mám 40 minút. Já to někam nahraju a dám to do soukromího. víc přidám, ty Jaj, bože. Já mám 35 minut, kašlu na to. Já už vím co.